Dobrý den, doufám, že se máte dobře. Je tady debrief shrnutí těch nejdůležitějších událostí, které hýbou nejenom mediálním světem a samozřejmě s komentářem, jak to svýma vykulenýma očima vidím já. Natáčíme tentokrát v pátek a je 29. srpna, datum, který úplně nedělá radost všem školačkám a školákům, učitelkám a učitelům. I to počasí venku nám trochu naznačuje, že prázdniny finišují. Tak já jim všem i jako bývalý kantor s velkým pochopením přeju, ať to v pondělí zvládnou, ať je ten školní rok pro ně dobrý a hlavně zábavný a přínosný. Poté, co jsem si teď odbyl zajímavý rozhovor s Bárou Divišovou na rádio Blaník, tak se pojďme vrhnout do těch věcí, které nás v tomhle týdnu potkali a rád k ním přidám svůj komentář. STAN zahájilo ostrou fázi. Lídr koalice Spolu Petr Fiala a šéf Starostů ministr vnitra Vít Rakušan. Komunikace lidí třeba na Seznam zprávy: opékání špekáčků voliče nepřineslo, teď budeme agresivnější, oznámil STAN. Vládní hnutí STAN zahájilo ostrou fázi kampaně před říjnovými volbami do sněmovny. A to s ambicí stanout v čele příští vlády. Získat chce přes 15% hlasů. Spolupracovat plánuje s koalicí Spolu i s Piráty, kteří kabinet voni opustili. Starostové by tak podle předsedy Rakušana mohli být mostem, který spojuje. Sorry, ale ne, neoznámil. My nechceme být agresivnější a útoční taky nejsme. A vlastně celá ta reakce, která včera přišla, mě možná trochu překvapila. My jsme druhou nejsilnější vládní stranou, jsme hnutím, který tady existuje už vlastně přes 20 let a my jsme dali naší vizi. Řekli jsme, s kým vládnout nechceme a potom jsme taky řekli, jak chceme vládnout. A pokud jsme samostatným hnutím, který má svůj vlastní program, tak tohle se snad od něj očekává. Očekává se od něj ambice, očekává se od něj program a očekává se od něj, že řekne, v čem je jiný, odlišný než ostatní nabídky, které na tom politickém trhu teď před volbama jsou. A pokud máme ambici být v čele, pokud máme ambici mít premiéra, pokud máme ambici mít vládu, která bude fungovat trochu jinak, tak to je právě ta nabídka, kterou my dáváme. To není útok, okopávání kotníků ani nic takového. A pokud je to vymezení, tak programový. A to je právě to, co se před volbama dít má. My jsme je pojmenovali scénáře, s kým nikdy nepůjdeme. A říkáme, s kým chceme vládnout. Jenom v té stejné vládní sestavě, která už tady byla, chceme hrát silnější roli, abychom mohli ten program, který jsme představili, prostě dobře realizovat. Nikdo přeci se nemůže divit, když řekneme nahlas, nejsme ODS, TOP 09, KDU-ČSL ani Piráti, jsme Starostové, máme vlastní kandidátku, máme vlastní program a vlastní vizi pro tuhle zemi. Myslíme si, že je lepší než vize a představa těch ostatních a proto chceme být v čele. To je úplně normální. Novinky.cz, předsednická groteska, Hřib si pivo s Fialou a Rakušanem rozmyslel. A Reflex to komentuje: Zdeněk Hřib, pivo s Rakušanem a Fialou, prázdné gesto. Na vysedávání v hospodě teď není čas. V jedné z malostranských pivnic se sešli lídr koalice Spolu Petr Fiala a šéf Starostů ministr vnitra Vít Rakušan. Na společné schůzce oba zopakovali, že jejich strany po volbách nebudou spolupracovat s hnutím ANO. Setkání podle nich ukázalo vůli znovu společně vládnout a bylo symbolem, že i přes rozdíly jsou politici připraveni spolupracovat. A já si tohle nemyslím, protože gesto v době, kdy lidi ztrácejí naději, jsou z mnoha věcí zklamaní a mají pocit, že tady teď jakoby nebyla žádná dobrá alternativa, tak právě gesto, symbol něčeho, může mít velký smysl. A takové momenty mohou lidi přivést k zamyšlení, že nějaká jejich rezignace, nechutí volit, je vlastně špatná, protože jsou tady lidi, kteří spolu v mnoha věcech nesouhlasí a určitě se proti sobě nějak vymezí, ale jsou schopni zapomenout na něco špatného v minulosti, říci, jaký opravdový nebezpečí nám tady hrozí, sednout si k jednomu stolu, jo, přiťuknout si, popovídat si a dát právě tím gestem ven lidem naději. Má cenu, abyste šli volit. Má cenu, abyste podporovali demokratické strany, protože jsme ochotní a připravení spolu mluvit, dohodnou se, i když určitě i hádat, ale dohodnout se. Právě proto, aby tady nebyla nějaká šílená vláda populistů, komunistů a dalších divných extrémistů.
A to pivo vlastně bylo fajn. Aniž bychom to zamýšleli, tak místo toho, abychom si povídali s Petrem Fialou spolu, tak přes 2 hodiny za náma chodili lidi. Někteří souhlasili víc s tím, druhý s tím druhým. Někteří se prostě jenom ptali, někteří se s náma trochu hádali, někteří se přišli vyfotit a ta atmosféra byla moc fajn a vůbec právě nebyla bez té naděje, protože ty lidi nám i tu sílu dožil přišli vlít. A je škoda, že tam s náma Zdeněk Hřib neseděl, protože jinak se to komentuje teď z té kanceláře, prázdný gesto. Kdyby tam seděl, tak by viděl, že tohle gesto bylo plný emocí, a to emocí těch lidí, co za náma chodili, a hrozný touhy potom, abychom jim tu naději, že to v téhle zemi může být normální, opravdu dali. Echo 24, vládní politici ostře odmítají šmírovací check control, ještě donedávna tak tvrdí, ale nebyly. Kontrola online komunikace lidí třeba na WhatsAppu, Messengeru nebo jiných chatovacích aplikacích, a to kvůli možnému šíření dětské pornografie. Premiér Fiala oznámil, že Česko bude v Evropské unii hledat partnery, aby zabránilo schválení systému s názvem Chat Control. Ale byly. Plošní šmírování nikdy nikdo nechtěl, ať teď do veřejného prostoru kdokoliv vypráví fakt cokoliv. No ale teďka jedno jiný zamyšlení. Pokud někdo říká, vy, Rakušane, v předsednictví jste přeci propagoval. No to, co já určitě chci, je, aby tady pedofilové opravdu s hnusnýma věcma a zneužíváním dětí nemohli mít pré. Aby Evropa pro tohle pravidla měla. Aby se dalo postihovat to, že někdo šíří tu vůbec nejhorší možnou a představitelnou pornografii, která se dotýká práv těch, kteří se opravdu sami nemůžou bránit. Tohle musí chtít každý normální a soudný člověk, určitě každý ministr vnitra, ale ještě víc, každý táta a máma v téhle zemi, protože to je prostě hnus a šílenost. Takže my jako Česko jsme říkali, ty pravidla najdeme, protože když Evropa mít nebude, tak to bude pro tyhle ty zločince nejhoršího kalibru opravdu volný rejdiště. Ale zároveň říkáme, ten návrh nemůže být to, že se vlastně může otevřít jakákoliv komunikace bez toho, aby tady bylo vyslovený, na základě čeho se otvírá, a umíme si představit, že různí lidi, kteří mají s demokracií problém, by tohle uměli zneužívat i proti svým oponentům. Takže my říkáme, a ještě jednou a úplně jasně, najdeme cestu, jak tomuhle zabránit, ale ne tak, že budeme plošně kontrolovat šifrovaný komunikace. To fakt odmítáme. Seznam zprávy, skoro polovina Čechů má duševní problémy. Únik často hledají na sítích. Ta čísla z toho mezinárodního výzkumu fakt pro Česko nevycházejí dobře. Ten evropský průměr problémů s duševním zdravím je asi 36% populace, u českých občanů je to 42%, ale pak je tady ještě jedno číslo, které je pro mě možná víc alarmující. Jenom 6% Čechů vyhledá jakoukoliv odbornou pomoc. A ono to má víc důvodů. Za prvé, nějaké rozdělování nemocí podle toho, jestli jsou fyzické, psychické, protože když máme angínu, chřipku, cokoliv jiného, tak se opravdu nestydíme jít k lékaři. A ta stigmatizace toho, že duševní choroby jsou také choroby a ne nějaká slabost člověka a podobně, to, že se o tom ve společnosti moc nemluví a na ty lidi tak nějak stále v rámci různých předsudků koukáme skrz prsty, a když nám někdo řekne, já chodím k psychologovi nebo třeba k psychiatrovi, tak vlastně se najednou stáhneme a radši se ho na to nebudeme ptát, protože to je asi něco, co není úplně normální a podobně. Je prostě každý problém, ať je duševní, fyzický, se má řešit. A určitě se nemá řešit tím, že se uteče na sociální sítě, kde se člověk většinou jenom dostane do nějaké izolované skupiny a ten problém se může ještě násobit a ne účinně řešit. My jsme přišli s projektem bezpečného dětství, což já považuji za skvělou věc. Každý dítě v Česku se teď dovolá na linku bezpečí. Nestane se mu, aby se nedovolalo a tu pomoc nedostalo, když se mu ji třeba nedostane doma nebo ve škole. A to je druhá věc. Ono by se mu ji mělo dostat i ve škole. Proto i za našeho působení na ministerstvu školství se do nového zákona dalo
jasně, jak se definuje pozice školního psychologa. Dali se tam sociální pedagogové, kteří mají ve školách působit a právě tu atmosféru, to duševní zdraví jednotlivých žáků nebo zdravou atmosféru celých tříd sledovat, hodnotit a případně nějakým způsobem odborně zasáhnout. Takže nestigmatizovat, nebát se, říct si o pomoc a vytvářet prostě stát, který tohle vnímá a přichází se systémovým řešením, který třeba není levný, ale tohle je investice do toho, aby ta společnost jako celek prostě fungovala. Nebojme se o tom mluvit. Duševní problém, stejně jako kterýkoliv jiný, se prostě má řešit. Tohle byl dnešní debrief. Já moc děkuju, že se díváte nebo posloucháte, jak je vám to milejší. A samozřejmě šiřte dobré povědomí o tom, že na debrief se dá koukat a dá se poslouchat. Pokud se vám líbí, tak odebírejte, klikejte, pište mě zpětnou vazbu, slušně, ale otevřeně. A já se pokusím i na vaše podněty reagovat a zahrnout je právě třeba do některého z příštích debriefů. Tak hodně sil, šťastný začátek školního roku a ať je ten podzim hezký a snad i pro tuhle zemi optimistický. Mějte se fajn.